normálně se můžete bavit a nemusíte sedět jako, můžete i si zatleskat, zařvat, že jo? Hej, kurva! Hej, kurva! Stop! Geně! Bohužel. Kur! Co děláte? Uklidněte se! Vypadněte odsad! Hedni si a uklidni se! A nech hodni! Padni! Stop! Dobrý? No? Ano! 28 bodů! Co tam děláte, chlapi? Dalejte činnosti! Co nebo budu psát? Všem ti jde! Stop! Děkuju. Jsem základem, uklidněte se, nebo použiju psa! Zastav se! Zastav se! Stop! Říkám, že to bude takhle. Hej, Jode! Uklidněte se! Uklidněte se! Jdi si zpátky! Jdi si! Dobře, děkuju, stop! 28 bodů. Kurva! Do hajzlu. Co je? Děkuju, stop. 10 bodů. To je kurva, do prdele, ti vole. Nic nebude. Ne! Ty strany nejde. Co děláš? Přestaň. Padni s tím. Padni s tím, bože. Držo! Stop! To si zjistila brzo, vole. Kde jsem to já? 15 bodů. Uklidněte se tady! Hej, co tady děláte? Přestaňte, starý mříhal bordel! Pozor! Drno! To je ono! Děkuji! Takhle oni podívejte, to je 15 bodů.